Takže čau lidi, vítám vás u dalšího videa, které bude věnováno opět webu PartyTricky.cz. Takže, moje první video měl tak dobrý ohlas, že jen se rozhodl, že musím hned natočit další. Takže začneme kouzlit. Takže tentokrát tady máme 4 dámy. A každá představuje teda něco jiného, ale my si je tady nebudeme představovat. A otočíme si je. Já jsem tady zapomněl na toho žolíka. No nic, tak si ještě teda na chvilku. Tady ty 4 dámy vezmu, dám si sem a tady to žolíka vezmu, dám sem a otočím ho, aby nešel vidět, přesně takhle. Zavřu balíček a tady otočím tady a balíček karet si dám sem. Balíček si teda zamícháme, když jsem ho tak naznačil. Ale třeba i tak. Nevadí, nemá to smysl. A tedy, uděláme si 4 asi stejně velké kupky. Které stejně velké nejsou, ale to je jedno. A tedy, můj teda první tuto dámu dáme sem, druhou dámu dáme sem a tyto zbylé dvě dámy dáme sem. Takže tady párkrát překládáme naše tracové. Zamícháme. Tady přeložíme. A ještě zamícháme. Tady přeložíme. A tady tu kartu dáme mezi. Tady ty někde. Teď. Tyto dvě kupky prosím zamícháme. Tyto dvě kupky do sebe zamícháme. A nakonec i tyto dvě kupky do sebe zamícháme. No, do sebe, tak. A tedy první karta je osmička piková. Osmičku pikovou dáme takhle k tomu balíčku. A první dáma se našla. OK. Druhá dáma se taky našla. Třetí dáma se taky našla. A je ten žulík. Čtvrtá dáma. No se taky našla. Takže děkuji, že jste si sledli toto video. Určitě podpořte Exita. Exit je můj idol, díky němu jsem vůbec začal kouzit. A tedy uvidíme se někdy příště, takže čau čau.